Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska je tady opět Eurotruck Simulator, samozřejmě, ano, ano, opět natáčím Eurotruck Simulator a zrovna si změníme rádio, protože tohle poslouchat nebudem, dáme si rádio beat, no nádhera, hned jsme všichni šťastní, že ano, klasický rock. Přesně tak. Nicméně, změnilo se spousty věcí od toho dobu, od té doby, co jsem nenahrával. Jednak stav mého účtu 34 tisíc korun, no v podstatě nic, jednoduše řečeno nic. Každopádně, vidíte, že tohle je takové pěkné vozítko, mně se líbí tady to vozítko. Vytunil jsem si svůj truck. Najmul jsem si zaměstnance, mám tady dokonce už dva zaměstnance, ale jeden ještě nemaká, protože nemá vybavení. Ale tady ten už nějakou tu dobu u mě maká, jo, takže i teď maká. Mám několik rozjetých půjček, když se podíváme do banky, tak těch půjček je tady solidně hodně. Mám rozjeté 4 půjčky a celkově jedna splátka za den je 242 tisíc, což je hodně. Ale vytunil jsem si svůj truck, takže ho jedem jenom v rychlosti omrknout, projet, podíváme se na něj a potom vezmeme nějakou zakázku. Protože už jsem odjel i několik těch velkých zakázek, těch nadměrových nákladů, nadměrných nákladů. A to byste bohužel neviděli. Nicméně, tady se podíváme, podívejte se, ano. Tohle je prosím pěkně můj truck. Pozor, má jednak klasický klaxon. Jo, klasika. A potom má ještě podtlakový klaxon. Ano, ano. Ten je mnohem lepší, to vidíte tady na střeše, že má dva. Takže to je úplně skvělá věc, ať že dáte oba. Skvělé, skvělé. Myslím si, že každý se před vámi pokadí, když uvidí za sebou tady tohle černé monstrum. K tomu, samozřejmě, jsou potřeba světla, že ano, bezpečnost a tak dál a tak dál. Samozřejmě světla máme taky. Akorát, ještě musíme F4 zapojit. Jo, to máme zapojené. OK, v tom případě je všechno ready. Protože, jak jste si všimli, tak těch světel mám tady poněkud víc. Takže můžeme nastartovat. Dobré, to už jsme nastartovali, ono to nejde moc slyšet. Tak, máš zataženou ruční brzdu, to ani nevím, že se dá zatáhnout. A nevím, jak se otahuje samozřejmě. Že by tak to? Ne. Jo, space. Odbrzdí s tlačítkem space. Ty logo. Jo, space, no. A to je kde? Prosím, já se omlouvám, jo, ale... Ale já nevím, jak se odbržuje. Já jsem asi hodně špatný, že? Space, ty bogo, to by tu mělo být napsané, ne? Ty bogo. Tak já jsem nahraný. Hej, já to neumím odbrzdit. Já se omlouvám, já nevím, co to je. Já nevím, co to je. Space. Bohužel. Jo, já... Kao, není to mezerník. Ty vole, to je mezerník. Já jsem kreten. Já se omlouvám, já jsem měl výpadek. Já jsem... Bože. OK, takže... Nice, tak to je dobré ale vědět, protože tím se dá celkem solidně brzdit. Nice. OK, nicméně. Prohlédněte si teda tady to stvoření. Vidíte, že jsem vyměnil kola. Vyměnil jsem samozřejmě pneumatiky. Jsou stylové, jo. Vyměnil jsem skoro všechno, vyměnil jsem i motor. Dal jsem tam nejvýkonnější, co šlo, na co mám levly a prachy. Ne, prachy ne, je tam to nejlepší, co šlo, jo. Bez ohledu na prachy, je tam prostě to nejlepší. Jo, takže vidíte, jo, a i vevnitř, tam když se podíváme, tady jsou taky pozměněné detaily. Tady mám třeba kamion na palubovce, tady mám voňavku, tady mám hasičák, tady mám notebook, tam tu plachetku vzadu, polštářek, tady mám vločku, tady mám telefon a tady mám plachetky a i u spolujezdce, tady ta orlice s lebkou. Jo, takže, ale nejlepší je to prostě zvenku. Jo, takže máme nastartováno, takže zapneme světla. Jo, a prostě toto je boží, jo. Teď jsme zapli jenom normální světla, tudíž ty tři oranžové dole, úplně dole na liště, tak
ty se spustili a jenom nadrobno, to ani nejde snad vidět, se spustili všechny ostatní teda. A teďka, když zablikáme, jo, tak prostě to vidíte, že bliká úplně všecko. A ještě k tomu máme ty oranžové, ty výstražné, jakože majáčky, ty taky můžeme zapnout, jo, vidíte na dolní liště dole. Jo, takže tak. A teďka, ještě samozřejmě výstražné blinkry, ale ty jsou v základu, ty jsou stokové, tady s tím se nedalo nic dělat zatím. Jo, samozřejmě, ruka, jo. Takže tak. Takže myslím si, že jsme vybavení a hlavně ta rychlost, prostě to jede. Jo, ten nákladák fakt jede. Jakože jo, on seriózně jede. To si můžeme ukázat a pak už jdem ovšem na zakázku, jo, protože tady to okecávání vás asi zas tak strašně nebaví. Nicméně věřím tomu, že se, jo, to vidíte prostě jak to jede, jo. Jede, je tam to nejlepší, co mohlo být. Jo, tak nenabourali jsme, to se vám zdá, ten klidu. Ježiš, jeď už, ale... Bože. Jo, moje chyba samozřejmě. Dobré, a jdem. A jdem. Takže rozpálíme to. Myslím si, že to dá v pohodě 130, to už jsem zkoušel. 130 to jakože fakt dá, seriózně. Takže předjet tady toho Mercedesa před náma nebude žádný problém, jo, to se nebojte, to je... Tak říkám, ten rozjezd je poměrně rychlý, máme nějaký 12 převodů, možná víc, spíš víc asi. 12 je málo dost. Nebo... Tak trošku se tu jenom procpem s dovolením. Tak možná trochu bude selhávat motor, ale teď nemáme peníze na opravu, takže to opravovat ani nebudu. Jo, ale prostě vidíte to, jo. Vypnul jsem omezovač v nastavení... bolí hlava, no. V nastavení jsem změnil zapnutý omezovač. Jsem ho vypnul, protože jinak bych mohl jet jenom 90, chápete to? Kurňa, no covid. Takže to teď už jedu krásný 130 úplně na pohodlníku, jo? Vytáhl jsem to poměrně jak nic, samozřejmě s návěsem to je zase o něco horší, jo? Ale zkoušel jsem s tím tahat nadměrný náklad, ne, nešlo to, nadměrný náklad nešel. Takže tak jo, ale dívejte se jo, 140 skoro, takže to si myslím, že je solidní výkon na to, že je to prostě kamion. Tak dobré, no, poškození to pak budeme muset spravit samozřejmě. Tak. Jinak, napište do komentářů, jak jste si měli na Silvestra. Tak doufám, že určitě něco pojede, že? No samozřejmě, už mám... O, to je velké poškození. Tak pojedeme odstavným, no. Nedá se, bo nedá asi teďka vypadávat motor, jo, protože to už je velké poškození, 26% je rost. Doufám, že někde přes to rádio slyšet, jo, protože mám podstatně to znala, že to bylo už jako, že skoro až vadí. Že je to prostě asi ten. Takže doufám, že mě půjde aspoň trošku slyšet. Jej. No, moc to nebrzdí. Jo, by to zlepšit brzdění asi, jako každou cedulku sejmem trošku. Auto taky, tak. Já umím řídit samozřejmě, ano, kdyby se někdo ptal. Tak, toto rychle zavezem, anebo víte co, ne, necháme to tady a už jdem zrovna na zakázku. Ok, jdem na zakázku, takže nabídka zakázek. Možná tam budeme mít nějakou tu extrémní, tu velkou. Nejsem si jistý, oni tam nebývají tak často, jo, není tam, no, to už vidím. Takže bohužel to bude až v nějakém jiném videu. Dneska tam není. Takže dneska pojedeme z Katovic do Varšavy, nebo na Varšavu, chcete-li. Vezmeme, já beru vždycky to nejdrahší, jo, takže beru i dnes, nic se nemění. Takže vezmeme to nejdražší, jo. Odjedeme tuhle zakázku a pak bude už konec videa, protože, jak víme, ty zakázky jsou celkem dlouhé, poměrně, která samozřejmě, ale zrovna tady jsou celkem dlouhé. Už za víc peněz, že? Takže, samozřejmě, ten světla, bezpečnost především, no a my můžeme vyrazit, asi nám nic jiného ani nezbývá. Mám tady i navigaci, jo, pozor na to. Mám tady navigaci, která mluví. Zadal jsem si tam, ať tam na mě paní hovoří.
ale tu asi přes to rádio a přeze mě neslyšíte. No nic to méně to nevadí. Každopádně, chtěl bych vás seznámit s takovým plánkem, který se vám asi nebude úplně líbit. A to je ten, že ve Zlíně není počítač. Časem se to změní, nejspíš, protože si ten počítač z Probodova vezmu do Zlína, protože přece jen ve Zlíně jsou na to natáčení jakové lepší podmínky. Je fakt, že jsem tam spí Kubi, kde si cosi, ale prostě je to tam lepší, že i když Filip dojde k nám, tak si může zahrát. U nás v multiplayeru můžeme spolu, jo, a znáte to. Takže asi tak. Takže možná si to tam vezmu už tento týden, jakože už zítra, teda no pozítří, že bych si vzal počítač do Zlína. Ale to není jisté, spíše ne, nemyslím si to. Takže ten týden, co budu ve Zlíně, nebudou nejspíš videa. Nebudou zase tak videa. Samozřejmě tady toto video, na které se teď díváte, tak vyjde v pondělí, jo. Vy se na to teď, dneska je pondělí, kdo se na to dívá. Jo, tak video vyšlo tady v pondělí. Protože ho mám přetočený, jo. Já ho teďka natáčím, je sobota, takže... Takže to bych jako rád vyzdvihl, jo, ale... Ale na taťku vzíde jinak takto asi z notebooku moc videa vycházet nebudou. Maximálně Farming Simulator, protože ten tam jakž takž běžel i na tom notebooku. Jinak se budu pokoušet dávat videa jako jenom tady s počítačem. Takže asi tak. No nic, jo, vypnul jsem si ten omezovač, což znamená, že samozřejmě jako jsem mnohem rychlejší než tady všetci ostatní, jo. To je ale v pořádku, to já jsem rád, protože krásně 130, nebo momentálně spíše 125, tak si tady valíme, což je fajn, protože podívejte se na čas dojezdu, ten se zkracuje, jo, momentálně je čas dojezdu 13.04, jo, a za chvilku to bude mnohem míň, myslím si, že ve finále to bude tak třeba, já nevím, tak 12.50, myslím si, že bychom to mohli zkrátit o tolik, no. Jo, však dívejte se, teď už je tam 13.01, jo, takže to jde jak po másle, jenom 134, úplně krásná nádhera. Napište určitě do komentářů zase, jako vždycky, jako to říkám ve každém videu, jak vás má tvorba baví, případně čím byste ji doplnili, obzvláště jakou hru byste mi doporučili, to klidně řekněte. Video z Forzy tu ještě není, nejspíš nebude zatím, ale případně bych to teda zvládl na ten telefon, to nahrávání, nevím, nicméně tady budu muset předjet tak jako dost na chuligána, tady si tak budu muset takzvaně vesrat, tak nevadí. A bohužel já spěchám, jo, já říkám, jo, dějte se, už je tam 12.47, jo, a to jsme ještě ani nic pořádně neudělali. To zatím jdeme fakt jenom chvilku a už tak jsme to zkrátili na tak málo. Což je dobré, to jsem rád. Jo, 12.42, čas příjezdu, nádhera, tak se to trošku prodloužilo o minutku. No a už jsme to zase dohnali, protože přeci jenom 151 na 80. S tím navigace asi úplně nepočítá. Každopádně rád bych řekl, že tohle video není návod jak řídit, ano. Není to návod jak řídit, pozor. Ano. Není to návod jak řídit, není. Takže jestli tak někdo bude řídit, tak je špatný. Protože já jsem taky špatný, protože tak řídím, že jo. Tak je, no tak... No, jak bych to řekl? Úplně jsem nečekal, že se v tomto díle dostaneme do protisměru. To nebylo v plánu moc, jo. Nicméně, asi jdou všichni proti směru samozřejmě, že? No nic, no. Tady nezbývá nic jiného než F7. A F1. Bohužel. Takže odtah do servisu. Je mi to líto, naštěstí to platí, ale můj pojišťovatel, jak bych to řekl. Ne, zaměstnavatel, tak pardon, ne pojišťovatel, zaměstnavatel. Můj zaměstnavatel platí všechny poplatky, včetně benzínu. Jediné, co mi neplatí, je, kdybych chtěl třeba tunit, tak to fakt ne. To fakt neplatí, jo. Dějte se, oprava za milion, šup.
zaměstnavatel zaplatil. No nádhera, no to prostě chcete. Jo, takže to je dobře, to je dobře, to jsem rád, to jsem rád. Jo, takže už jsme zase v chillu, no. Takže tak, no nic, měli bychom tam dát F5. Tak, ať vidíme, když my jedem zase z lodže, no tak to je ale špatenka. To je hodně špatné. Či je 92 km, to není zase tak moc. OK, nás to asi přiblížilo, to je fajn. Nejsem si jistý, nevím kolik tam bylo předtím. Krásně Freddie Mercury nám hraje. To je velmi v pořádku. To já mám rád. Queen celkově. A celkem dobrá písnička tato aj od nich, takže to je fajn. Asi dostanu zase copyright, ale jak říkám. Já jenom doufám, napište do komentářů, já si nejsem jistý, jo. Nejsem si tím jistý, jo. Nemějte mě za nuba, prostě jsem noob, jo. Nejsem si jistý, jestli to není tak, že když máte copyright, takže vám to video z toho internetu smažou, jakože. To si nejsem jistý, to radši mi napište, protože já bych nerad, jako abych tady natáčel, stříhal a najednou bych zjistil, že to zablokujou veřejnosti, jo. Ale myslím si, že to tak není, že je to jenom jako, že to nemůžu spoplatnit, když to má žlutý dolar. Což je mi jedno, protože já ty videa stejně spoplatňovat nesmím. Jo, ale nicméně uvažuju nad tím, že když by mě to dál bavilo a měl bych sledovanost, tak ještě k nějaké mojí živnosti, kterou se budu zabývat, nějaké dnešní práce a tak dál. Takže bych tohle měl, takový přivýdělek, takový koníček v podstatě. Jo, tak jak někdo třeba vsází do aukcí, teda ne do aukcí, do akcí a má to vyloženě jako koníček, jo, ale zároveň ho to vyživí. Tak, teda živí, ne živí. Že to má jako koníček a zároveň mu to ale finančně pomáhá. To jsem nechtěl. Ty vokolo, no tak za tuto zakázku nedostaneme asi žádné prachy. Já nevím, co se mnou děje, já vůbec normálně jsem přestal umět živit, to je strašné. No nic nedá se, no. Nicméně napište, jak jste slavili Silvestra, to už jsem vlastně možná i říkal. Já jsem ho slavil u našich známých dobrý, kteří mají velký dům, takže jsme tam ani spali. A tak dál a tak dál. Hráli jsme v Blašku, takže tam bylo spoustu výzev. Spoustu challenge. Jednu z nich mám i na video, ale vůbec to tady nebudu ukazovat, o tom vůbec neřešte, to není vaše starost. No. Ale dobrá. Dneska jsme ještě jeli do Luhačovic na kafičku. Tak jeden. Ježišmarja, už zase mi to. No tak počkej, tu cisternu přijedem, já si tam naseru. Počkej, sledujte. Tak. Já jsem fakt hrozný. Kam? A jak to vyšlo? Nice. Krásně to vyšlo. Tady asi zabavili. Tam nějakého kamínáka zabavili. Asi u něj něco našli. No já nevím. Dívejte se. OK. No nic, každopádně my to nejsme, takže jedeme. Jedeme spokojeně dál. Tak, za chvilku nám dají 80 a to nás teď... Cože, počkat, já mám dluh? Počkat! Od kdy já mám dluh? Co jsem provedl tak špatného? Já jsem se nechal spravit táhač nebo co? Jako tento, počkej, mě něco napsala banka. Jo, asi že mi poskytla ten krátkodobý úvěr. No, tak to je hodně špatné. Už zase dluh, nebo nějaká splátka, těžko říct. Já nevím, asi si budu muset půjčit nějaké prachy. Dočasně se půjčím, ale nejsem zadlužený, protože to zase jako... Kámo, proč mě předjíždí tady autobus? Podívejte se, taková bedna, jo. A předjíždí mě. Kámo, tak to ne, na to zapomeň, to jako, že já jedu. To jako, že... Já vám říkám, že já jít do ženu. Já vám říkám, že já jít do ženu. Tak do toho nabít. Já jít do ženu. Tady
Ježiš, zrychluj trošku, počkej, já nebudu blokovat za malou další. On tam stejně nikdo nejede, že jenom to já jsem nejrychlejší, no tak jdem. Už jsme se rozjeli, já tu bednu doženu. Já vám říkám, že já tu krabici, jo, my jsme v Německu, okay. Já vám říkám, že já tu krabici doženu. Ha, už je tam. Ta cisterna nejde 80, to určitě ne. Že já i tak, tak stačí, no možná ne. Okay, jdem. Zase tak rychle. Víc. Kamionem ukáž, zařadíme se do pravého. A jdem dohnat tu krabici, protože to není normální. Nemá právo nás přijíždět vůbec. Jako. Dobré, užidohání. Užidoháníme, protože jí to do kopce absolutně nejde, ale jakože absolutně. Nemá nejmenší. Ajajaj, mítečko, no to by se vám tak hlubilo. Stejo, ještě se jí tam dá, na tento. No všechny noce. No. Jejda. No, to jsme trošičku pokonili takzvaně. To jsme hodně pokonili. Ale tak jako, chápete, že normální kamion by prostě... Cože? Tak rost. A rost. Jeď. Jeď. Jeď víc, my si nevyděláme hry. My si nevyděláme za tuto službu vůbec nic. Ale jakože vůbec nic, protože my máme tolik bouraček. Cože, to už jsme tady dokonce, my už jsme skoro chci. Policie, to si děláš srandu. U mě to je pucajti, výborně, tak jdeme. Je předjedu. Vážně tady zrychlí. Já vím, že to blikla 70, ale to všechno. Nemusím jít před kusítem. Zrychlovat. No, tohle se nám úplně nevydařilo, jako nebudu vám kecat. Tohle se nám fakt nevydařilo. Rádio Beat, no. Vidíte, že už jako neposlouchám Impuls, už máme Rádio Beat. To je krásné. Řekněte mi název tady té kapely, co to zpívá. Já si nejsem jistý, jestli je to Beatles? Podle mě jsou to Beatlesáci, ale nejsem si na 1000% jistý. Úplně přesně si nejsem jistý. Ale myslím si, že jsou to Beatlesáci. Jo, Beatlesáci měli vždycky dobré písničky, Beatles mám já rád. A i Pink Floyd, Pink Floyd mám taky rád. Tak, jsme zde, jsme dojeli, neúplně šťastně teda. Na jistotu si dáme, ale budete co, ne, nemám čas za to. Tak, obstojně no, to je hodně špatné, to je hodně špatné. No, to je blbé, to je blbé, protože teď jsme zapomněli furt, že? No, jsme. Takže. Něco nám napsal. Váš účet je přečerpán, no, to jsem zjistil, no. Ale nevím jak to. Každopádně, od banky si bude muset půjčit teda toto. Tak, dobré, máme chvilku půjčeno a už máme, už jsme v kursu. Důležité je, aby jsme byli hlavně v kursu, jo. Každopádně, podíváme se, co tady dělá náš Petr. Petr spinká, no, tak to je teda dobré, to jsem jako fakt rád, že mi tady někdo chrápe v kariéře. To je fakt super. Nicméně, myslím si, že jsme u konce videa, protože přece jen 23 minut videa, jako to je rost. Já si udělám, jestli tady... O, pozor. To si dáme ovšem až v příštím videu. Takže mějte se a zatím ahoj.